Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Simulatoru a dneska poletíme z Prahy do Barcelony. Dneska tu máme opět Prahu, docela zasekanou Prahu. No a tady na tabuli někde jsme, jelikož dneska máme tady D6. Ne, počkej, to není naše. A tady máme D5 dneska teda. Krásně, tamhle máme naše letadlo. No a dneska poletíme s Airbusem 320-200 Vueling. Pěkně, no, jdeme se teda na to vrhnout. Tak jo, rovno to teda nebudeme zdržovat. Dáme zase ACU, EUC menu, fly init. Dáme init data request. Tak, teď init request. Tak, flight number máme Vueling 856C. Cross index máme 28 a cruise flight máme 350. Tak, můžeme jít na flight plan. From LKPR departure. Dneska máme 06. Seat máme Bolt 6D. Tak, teď destination, level, arrival. Dneska tady máme ILS 07 leva, ale správně by to mělo být 06 leva, protože v Barceloně máte 06, ne 07, ok, zajímavý, ale asi tu bude tady to. A star máme ALBE 1E. Tak, teď můžeme jít na perf init, podíváme se tady. Jasně, dneska máme 06, je to suchý, pex on. Tak, AV1 máme 156, rotate 156, AV2 159. Flaps máme dneska 2, flex to temperature 55 stupňů. No a takovýhle docela divoký approach máme. Poletíme takhle dozadu, tady se otočíme a potom poletíme jakoby zpátky a otočíme se směr na dráhu. No, je to takový divoký, ale asi to tak necháme. Tak, my můžeme zapínat fuel pumpy. No a já si teda myslím, že můžeme zapínat APU. Tak, APUčko máme teda nastartovaný, takže můžeme odpět choke and counts a GPU. No a myslím si, že můžeme začít pushbackovat. Tak a my budeme chtít pushbackovat doprava. Tak to sem, aby jsme mohli jet, no to je asi jedno kam. Buď tudy, nebo můžeme klasicky zase tudy, jet stáme na tu dráhu. Tak jo, odbrzdíme engine mod na start a můžeme startovat engine number 2. Ladies and gentlemen, please observe the cabin crew member closest to you as we are about to demonstrate the safety features of our Airbus A320 aircraft. Thank you. Aboard our Airbus A320, please pay attention to illuminated signs and crew instructions including the following safety procedures. Tak, pravý motor máme nastartovaný, takže můžeme jít na levej. Tak jo, levý máme taky nastartovaný, takže engine mod na normal. Můžeme vypnout APUčko, zapneme wing light. Tak, flaps 2. Uděláme rovnou flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. No, můžeme krásně odbrzdit a můžeme vyrazit.
Tak a my vstupujeme na dráhu, takže zapínáme strobe light, nebo dáváme na auto. Zapínáme runway lights, landing lights, takeoff light. Tak máme momentálně přistálo letadlo, takže teď chvilku musíme počkat. Tak letadlo krásně už jede z dráhy, takže můžeme jet. Takže odbrzdíme 50%. Stable, flex. V1 WTF? Aha. OK, gear up. Tak můžeme dát autopilota, ale WTF, proč to letadlo chtělo jít dřív nahoru než mělo, tyjo? Dobrá, tak to jsem trošku nepochopil, ale dobře, vypínáme landing, a ne landing lights, taxi, nebo spíš takeoff lights, runway light, flaps one. A flaps up. No ty krásové, to mi fakt hlava nebere, proč to letadlo šlo nahoru samo dřív, než tady bylo ukázaný. Já jsem si říkal, že to je nějaký brzo moc, tak jsem se koukal na rychlost a ještě tam byl docela kus, tak já nevím to jo. To se mi třeba nikdy v životě nestalo, nikdy. Tak ale koukneme na volantu, krásně tady jsme stáli a takto, žádný nic dlouhýho. Tak jsme krásně takhle jeli nakonec dráhy, možná bychom mohli i tady zlítnout a to bychom museli dát mod na Togu asi teda. No ale teď letíme krásně tady, mohli jsme vidět Prahu. Já udělám ještě jednu zatáčku a poletíme směr Barcelona. Tak 10 000 stop, vypínáme landing lights. No a moc nevypadá, že by byly nějaký turbulence, takže klidně můžeme vypnout i seatbelt signs. To je krásný tyjo, tady na letišti tyjo v Praze jsme měli takový lagy. Dneska to bylo fakt hrůza a teď konc krásně to běží. Jako není to 100%, ale je to lepší jak v Praze. Tak jo, doufám, že se vám tady ten úvod líbil. Já vám popřeju krásný let. A my se uvidíme zase někde před klesáním. Tak zatím. We'll be right back.
Tak jo, dámy a pánové, vítejte zpátky při zajímavém počasí. Půjdeme si tu zadat approach plán. Tak ještě 10 000 stop. No a já si myslím, že v takovémhle počasí krásně můžeme začít klesat. Jsem upřímně nečekal, že v Barceloně bude takovýhle počasí. Každopádně aspoň to bude zajímavý přistání. Takže zapneme seatbelt signs, potvrdíme výšku a jdeme na klesání. QNH tam máme 10-14, temperature tam máme 24 stupňů, jo. To je docela na Barcelona Španělsko zima. Magwin tam máme 320 stupňů, 4 noty. 4 noty, jo, ty krása, no. To na takovýhle počasí teda vůbec nevypadá, ale dobře. No a jsme v mraku, nevidíme vůbec nic, když se tady podíváme, nic. Prostě nic, jenom mraky. Snad teda budeme mít dobrou viditelnost aspoň. No, každopádně tohle je všechno, užijte si approach, i když asi nic nebude vidět, ale doufám, že teda potom se rozjasní a my se uvidíme zase někdy dole. Tak zatím. Tak jo, my už jsme krásně tady na finalu, máme klapky 3, můžeme dát klidně klapky full, gear máme down, landing lights máme zaplý, spoilery armed, prosíme připravte cestující na přistání. Tady krásně můžeme vidět Barcelonu město, pěkně, hezky je to udělané to město, koukám, hezky. Tak jo, můžeme vypnout autopilota, letadlo je v mých rukou a jdeme přistát. Touchdown. Trošku jsme tam lítali, nebo jak se to říká. Tak, reverzi pryč. My tady můžeme jet krásně z dráhy. Tak jo, můžeme dát speed break pryč a nabit klapky nahoru. Tak, můžeme zapnout APU. Vypneme landing lights, strobe light, zapneme taxi light, vypneme runway light. Tak, dnešní landing si myslím, že dopadl skvěle. Sice jsme tam trošku se znášeli, ale já jsem chtěl prostě zase dát ten dobrý landing, jo. Takže ano, nejspíš možná jsem měl udělat go around, ale prostě tady pojíždíme přes drahu 0220, mám pocit teda. Potom se na to na volantě koukneme, já už to tu mám vedle sebe, vidím už landing, to je, jsem velice spokojený teda, ale nechte se ještě překvapit. Každopádně trošku pozdější landing to byl, no co si budem. Jo, kdybych tohle věděl, tak dám autobrejky na max, ale to je asi jedno. Každopádně si myslím, že ten landing za to určitě stál.
Tak, takhle to můžeme zaparkovat, parking brake set. APUčko máme nastartovaný, takže ho zapneme, nebo jakoby zapneme APU bleed, můžeme vypnout engine 2 a 1. Tak, připojíme GPU, zapneme ho, vypneme APU, vypneme seatbelt signs, navigation logo lights, wing lights, beacon light, vypneme všechny IRSka, všechny fuel pumpy. Tak, koukneme teda na to. Jo, takovýhle jsme krásně měli approach, docela divoký, ale jsem teda čekal, že to poletí jakoby vedle té dráhy, tady se otočí normálně lidsky, ale já vím, že tady jsou hory, no, takže by to bylo takový obtížnější. Každopádně, jak jsem říkal, landing je dneska minus 74 fpm. Dneska za mě super, je sice pozdější landing, to ano, to uznávám, ale krásně jsme tady opustili runway a jeli jsme takto. Skoro rovně jsem na 210. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.